Stanice Ledeč nad Sázavou, osobní vlak číslo 9205, společnosti České dráhy, ze směru Čerčany a Zruč nad Sázavou, který dále pokračuje ve směru Světlá nad Sázavou, přijel na třetí kolej. Pravidelný odjezd 10 hodin 47 minut. Vážení cestující, osobní vlak 9202 za Míčkova Brodu a Světlá nad Sázavou, který pokračuje ve směru Vlastějovice a Zruč nad Sázavou, přijede na čtvrtou kolej. Stanice Ledeč nad Sázavou, osobní vlak 9202 za Míčkova Brodu, který dále pokračuje ve směru Vlastějovice a Zruč nad Sázavou, přijede na čtvrtou kolej. Vážení cestující, prosíme pozor. Osobní vlak číslo 9205 společnosti České dráhy ve směru Světlá nad Sázavou odjede ze třetí koleje. Pravidelný odjezd 10 hodin 47 minut. Ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, omluvte prosím zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 9205 společnosti České dráhy ze směru Čerčany a Zruč nad Sázavou, který dále pokračuje ve směru Světlá nad Sázavou. Pravidelný odjezd 10 hodin 47 minut bude opožděn. Předpokládaná doba zpoždění je 60 minut. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vážení cestující, dovolujeme si vás upozornit na ustanovení zákona číslo 379 o opatřeních k ochraně před škodami působenými tabákovými výrobky. Podle tohoto zákona je zakázáno kouřit na veřejných místech, jako jsou přístřešky a čekárny veřejné dopravy. Žádáme vás laskavě o dodržování tohoto zákona. Žádáme cestující, aby dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, prosíme pozor. Osobní vlak číslo 9207 společnosti České dráhy ze směru Čerčany a Zruč nad Sázavou, který dále pokračuje ve směru Světlá nad Sázavou, přijede na druhou kolej. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 17 minut. Stanice Ledeč nad Sázavou, osobní vlak číslo 9207, společnosti České dráhy, ze směru Čerčany a Zruč nad Sázavou, který dále pokračuje ve směru Světlá nad Sázavou, přijel na druhou kolej. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 17 minut.
Vážení cestující, prosíme pozor. Osobní vlak číslo 9207 společnosti České dráhy ve směru Světlá nad Sázavou odjede ze druhé koleje. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 17 minut. Ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Žádáme cestující, aby dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, prosíme pozor. Osobní vlak číslo 9209 společnosti České dráhy ze směru Čerčany a Zruč nad Sázavou, který dále pokračuje ve směru Světlá nad Sázavou, přijede na druhou kolej. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 16 minut. Stanice Ledeč nad Sázavou, osobní vlak číslo 9209 společnosti České dráhy ze směru Čerčany a Zruč nad Sázavou, který dále pokračuje ve směru Světlá nad Sázavou, přijel na druhou kolej. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 16 minut. Vážení cestující, prosíme pozor. Osobní vlak číslo 9209 společnosti České dráhy ve směru Světlá nad Sázavou odjede ze druhé koleje. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 16 minut. Ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, na třetí koleji ukončete nástup do osobního vlaku 9206 směr Vlastivice a Zruč nad Sázavou, pravidelný odjezd 14 hodin 21 minut.